Tato akce Kelly's Bike Range Cup je akcí, která má vrátit aktivní cyklistiku sem na Višňovku. Do následujících let je představa jezdit podobné závody a dělat podobné akce zhruba 5krát do roka. A celá tato akce je o pohár starosty městské části Praha 9, inženýra Jana Jarolíma, který už tady je s námi. Můžete počítat s závody v kategoriích A, B, C, D, E plus ještě kategorie Elite. To bude všechno tak, jak jste viděli na webu, podle toho plánku, už na trase, která bude trochu náročnější a trochu delší než to, co vidíme přímo tady před tou projekční plochou. Startuje se dole pod kopcem. Už ten kopec hned po startu dá trošku zabrat v tom smyslu, aby se nám rozdělily výkonnostní kategorie a nahoře potom je připravena trasa, která má délku zhruba 2200 metrů, ale to už zase záleží na jednotlivých kategoriích, kde podle toho, jakou máte výkonnost a v jaké jste kategorii, tak ještě máte takové drobné terénní vložky, trochu náročnější a terénnější. Co se týká samotného startu, tady rodiče s dětmi, všechno to budeme mít pěkně na očích. Budete vidět tady na tom malém okruhu, ten se potom bude postupně předělávat, protože to vlastně už je prostor cíle i pro ty dospělé kategorie. Tady potom budeme vidět i ty jednotlivé borce od hobíků až po tu kategorii Elite. Tady uvidíte potom to odpoledne jezdit ty největší borce. Vyhlášení dětských kategorií bude okamžitě po závodě. Přátelé, co se týká vyhlašování jednotlivých kategorií, tak začneme de facto ve shodném pořadí, tak jak probíhaly jednotlivé závody. Začneme od těch nejmenších a začneme u odstrkávadel, to jsme jezdili jenom tady na okruh a 3/4 přímo na téhle ploše v prostoru cíle. A budeme se dostávat ke starším a starším kategoriím těch, co startovali. Nahoře už část závodu, kde se bude jezdit i v těch dospělých kategoriích. Potom se startovalo tady ze silnice a s tím větším věkem těch zkušenějších a zralejších to bylo o delší a náročnější trase. Jakmile dostanu pokyn, že všechno je připraveno, tak můžeme odstartovat vyhlašování. Tak já bych tady rád ještě jednou přivítal starostu městské části Praha 9, inženýra Jana Jarolíma a ředitele závodu z Bike Range centra Michala Doušu. To budou dva, kteří budou předávat ty ceny a jsou to ti dva, které si prohlídněte, protože právě díky jim tahle akce probíhá a díky jim má tvář a doufejme, že začínající tradici. Vedle mě jsou stupně vítězů, já už jsem řekl, že začneme u těch odstrkávadel. A začneme od 3. místa k tomu 1. A Pepa Dressler, mistr Evropy, mistr světa.
kategorie E, tedy ta dospělácká, richtuje na start. Start je ne tady, jak byl doposud, nebo nahoře, ale naopak dole z kopce po té asfaltové cestě k trati železniční. Připomínám, co se týká tohoto závodu, tedy v kategorii E, že se jedná o závod na 40 minut v docela náročném krosovém terénu. Takže to není jenom o zběsilé rychlosti, ale o rozvržení sil, aby člověk po 20 minutách závodu prostě někde neumřel, neodpadl a nenechal závod. Pokud chcete dojet, ono se všechno může ještě během toho závodu vyvíjet a měnit. Takže správné rozvržení sil je docela důležité. A už tady mám informaci ohledně startu kategorie D. Dčko, ten, kdo má startovní číslo pro kategorii D, poprosím do prostoru startu, dolů k železniční trati. V rámci prvního kola docela nadupaná skupina závodníků s čísly začínajícími trojkou. Všimněte si, kolik jich jede hezky pohromadě a jakým tempem jedou. A to musím připomenout, že od této kategorie, od kategorie C, už se jezdí plná trasa. To znamená všechny ty kapsy, ty prodlužky, které tam jsou, terénní vložky, které znamenají v důsledku ostré stoupání a potom ostré klesání, či naopak, tak tohle všechno už je zapojeno, to znamená kategorie C, B, A v zábědí i elite už budou projíždět plnou trasu, která tady má přes 2 kilometry. Opět platí ta časová limitující hranice 40 minut s tím, že poslední kolo, či kola, podle toho, kdo jak jezdí, že bude tady v prostoru cíle odzvoněno, takže budete i vy v obraze, i závodníci. Necelé 3 minuty do startu závodu, který možná uslyšíte jeho odstartování i tady ze zhora, protože se startuje tou pistolí, to je docela slyšet, v každém případě v tu chvíli se spustí stopky a další závod na 40 minut, pro tuto chvíli tedy v kategorii B bude odstartován. Až se uzavře tato kategorie B, tak nás čeká Ačko. A je tu 206. Máme tu prvního závodníka, který ukončil 6. kolo. A pro všechny ostatní, kteří teď projíždí cílem, už je to konec. Dojeto, závod skončil.
Višňovce v té vizi plánujeme dělat zhruba 5krát do roka. Uvidíme, jak to bude, jak to všechno dopadne, ale ta tradice těch závodů ve Višňovce tady byla dlouholetá a snad se tohle s tou první vlaštovkou do tradice vrátí. Jdeme na to. Tak jdeme na to. Informace, mám pocit, zazněly všechny, co mají. No, asistentky jsou připraveny, dokonce označeny veselými dresy. Takže začneme v tuto chvíli u té odpolední části, protože tu dětskou část už jsme vyhlašovali hned po uzavření během dopoledne. Začneme od 5. místa v kategorii elite a doufám, že to budu říkat ve správném pořadí. Na 5. místě Michal Bubílek, Kelly's Bike Range Team. Na 4. tak je to opačně, takže poprosím zároveň s ním i 5. tedy Marka Raufuse, 4. Michala Bubílka, toho už tady máme, oba dva Kelly's Bike Range Team. Na 3. místě Matouš Ulman, Česká spořitelna Specialized. Na 2. místě v tom fantastickém závěru Jan Škarnicl, SRAM Rubena Trek. A 1. místo, mám pocit jediný zahraniční tým, to je Christian Hynek, Topík Ergon Racing Team. Ještě jednou od 5. místa Marek Raufus, Michal Bubílek, Matouš Ulman, Jan Škarnicl a Christian Hynek. Tak, Marek Raufus a Michal Bubílek zůstávají vedle stupňů vítězů, protože 4. a 5. pozici jsme na těch schodech nenamalovali. Poprosím opět předat ceny v tuto chvíli Adama Vážanského, Tomáše Kubíka jako zástupce městské části Praha 9 a ředitele závodu Michala Doušova. Jinak já jsem moc rád, že jste tady byli a velmi bych tomuto parku tady té zahrádkářské oblasti, té Višňovce, popřál to znovu vzkříšení té tradice cyklistické, aby opravdu fungovalo, ať už to bude 5 závodů nebo třeba 3 závody v příštím roce, ale aby se cyklisté do tohoto náročného terénu na ten okruh opravdu vraceli rádi.